pravý Větr včera z deníku, tak jestli můžu na začátek poprosit pohled ze hřiště, jak to vypadalo, kde byl problém, proč Sigma prohrál? Tak problém byl v tom, že jsme si nedokázali tvořit žádné šance a bohužel soupeři jsme nachystali po našich chybách gólové situace, které dokázal využít. Čím to, že vám už po několikáté vlastně uškodilo vyloučení soupeře, nebo viděl jsi to stejně vlastně z toho hřiště, že do té doby to možná nebylo až tak zlý, než potom proti deseti? Já myslím, že první poločas byl dobrý pro obě strany, ze začátku Jablonec byl lepší, pak jsme se vyrovnali, dokonce jsme vedli 1-0, potom po naší hloupé penáltě 1-1 do druhé půle, bohužel Jablonec se zatáhl, chystal se jenom na breaky a tam má rychlý hráče, silný hráče a dokázali to využít. Dají se nějak pojmenovat ty důvody, proč jste si na to nedali pozor, ten mluvil hodně o laxnosti, ukolívalo vás to třeba, že jste proti deseti, nebo v čem to hledat? Já si nemyslím, že to bylo nějaké laxnosti nebo něco takového, pokud to tak vypadalo, nevím, těžko říct, ze hřiště to určitě laxnost nebyla. A nevím, chyběla nám většina bitka, jeden prostě musí jít za, druhý musí chtít hrát do nohy, sklepnout, rozhýbat toho soupeře a nám to hrozně dlouho trvalo, než jsme to obehráli a vlastně jsme ani pořádně nevystřelili na bránu, nic. Mohlo to být třeba složením přece jenom v téhle sestavě jste asi nehráli, pokud si teda vybavuju, kdo tam hodně absencí? Já si nemyslím, že by to bylo složením, to je, složením to určitě nebylo. Jak se hledá motivace pro zkušeného hráče, když se vracíš po zranění, teda do zbytku sezóny? Z poháru už jste vypadli, není to ani na poháry, ani na sestup? Tak motivace, snad každý chce hrát, kdokoliv chce být na tom hřišti, porovat se o to, kdyby mě to nebavilo osobně, tak bych se na to vykašlal dávno. Takže motivace určitě je. Tak jo, děkuju. Michal, ahoj, slyšíme se? Ano. Michal, prosím tě, ahoj. Prosím tě jenom, chtěl jsem zdrát tu penaltovou situaci, když byl u toho s Hausem. Chtělo by se strašně těžko bylo vůbec poznat, jestli to bylo faul nebo ne. Tvůj pohled by mě zajímal, co se tam stalo, prosím tě, děkuju. Jevovič to vlastně zasekl Hausovi, šel do středu, pak se vracel, já nevím, jestli tam došlo ke kontaktu nebo ne, prostě najednou se kácel k zemi, on rozhodně to pískl, jestli byla, nebyla, já fakt nevím, nedokážu posoudit. Tak